Vlastně se všema kamarádama jsem tak nějak domluvený, že když se jim jakákoliv elektrotechnika rozbije, tak místo toho, aby to prostě vyhodili, tak dají mě a jo, já tam třeba ještě najdu něco, co se mi z toho hodí, že? No a za těch pár let, co to takhle provozuju, tak se mi nazhromaždilo docela dost tady těch topných těles z elektrických troub. Sakra, jaký je množný číslo od slova trouba. No, každopádně nedávno jsem si říkal, že jo, jak by se tohle dalo využít. No a napadlo mě, že jo, dát tomu nějakou prostě rukojeť a mít z toho, jo, víceméně lightsaber. Nebo česky řečeno světelný meč, nevím, jaký překlad. Každopádně, jo. Takže čau, já jsem Mirka a jo, samozřejmě toto není žádný extra originální nápad, ale jo, mohla by to být celkem sranda, že jo. Jako první bych to asi zkusil vyrobit tady z těchhle dvou topných těles. Ty už vlastně takový ten meč nebo nůž nebo co to je, tak nějak připomínají. Taky, že jo, jsou zapojený do série, takže jedno je na nějakých 115 V. Toho bych využil hlavně, že jo, kvůli bezpečnosti, že no, bude tam jenom 115 na 230, což aj tak jako, jo, tohle radši neskoušit, je to docela nebezpečný, že jo, vysoký napětí, vysoká teplota, jo. No ale, že jo, tohle má pár takových nevýhod, zajedno tady, že jo, ten konec prostě by neřezal, to je jenom drát. A no, bude to hádám docela složitá konstrukce, tady plánuju nějakou závitovou tyčku dát až nakonec. A to by tam byla ze dvou důvodů. Za prvý, aby to tak nějak strukturálně drželo u sebe. A za druhý, vzhledem k tomu, že to chci mít na těch 115 V, tak tady takhle by byl jeden ten konec spojený dohromady a druhý konec bude tady. A to by šlo přes tu tyčku, jo, vlastně zem nebo nulák, tak by šel tady takhle tím prostředkem zpátky. Mimochodem tady tyhle topné tělese, tak ten vnějšek mají izolovaný od těch 230, takže tady na tom běžně bývá zem, ale no, tady úplně není jak to uchytit, takže no, prostě ta tyčka je tam potřeba. No a takový plán B, jo, vzhledem k tomu, že tady ty topné tělese jsou takhle zvohajbaný do různých tvarů, tak hádám, že se dají ohejbat. I jako takhle už vyrobený. No a tak to bych teda zkusil tady ten jeden kus prostě zohejbat, tak aby to bylo, jo, taková tyčka tam a zpátky. A pak by to mělo i žavej ten, tu špičku, ten konec. To už by teda bylo na těch 230, ale no, jako říkám, bezpečně to úplně není, no. Každopádně jo, čas dát se do práce. OK, to byl teda takový první prototyp hotový. Možná si říkáte, Jirko, kde vezmeš 115 V? Tady. Jestli jste neviděli poslední video, tak se určitě podívejte. Bylo tady o tomhle zdroji vlastně. Ve zkratce je to regulační autotrafo, no, prostě zdroj od 0 až 230 V. Nebo tam myslím přesně od 0 do 280, no prostě podívejte se na to video. No ale jo, teď už nezbývá než to zapnout a vyzkoušet. Mám tady kus polystyrenu k tomu. OK, zapínám. OK, teď pomalu zvýšit napětí. Prvně tam zkusím dát těch 115. Že z toho docela cítí to teplotu, jo? To je pěkný.
Já si trochu objedná, aby se to nespálilo. Oh. Pěkně to je oranžový, tak jo, co to dokáže. Ah, pěkný, pěkný. Je, počkej, ne, musím, ne. Pěkný. Co já budu muset asi vyvětrat. Ok, teď něco trochu těžšího. Našel jsem tady nějaký prkno. Tak jo, schválně se to udělá s tím. Nechce to chytnout, tohle. A už. To je takový klidnější než ten polystyren, ale dával by to smysl, no. Dřevo přece namoří trochu míň. Jako dřevo je docela těžký se propálit, no. Zrovna... Na to je to evidentně moc studený. Jestli to tak dá vůbec říct. OK, to fungovalo docela dobře, ale jo, pár vylepšení by to chtělo. Jo, ta špička, že není nažavená, je takový na nic, to bych chtěl vylepšit. A pak celý tady to je prostě tak jako zapatlený od sazí, nebo co to je. A tady z těch topených těles to tak nějak vohoří, nebo jednoduše se to prostě z toho dostane, ale jo, zbytek je takhle špinavý. Ale to nějak extra důležitý není, no. Hlavně ta špička, to je takový prostě... nevyužitej potenciál, no. Takže je čas na plán B. Mimochodem tady s tímhle by byl ten meč i o něco další. No ale než, že ho zničím tady perfektně funkční topný těleso, tak mám tady už jedno, tak jako předem zničený. Bylo to, myslím, topný těleso z pračky, ponorný, že jo? A no, mimo tu vodu to moc dlouho nepřežilo. Každopádně jo, zajímalo by mě, jak to teda vlastně uvnitř vypadá, takže... No, vezmu prostě flexu, rozřeznu to a podívám se dovnitř a uvidíme, jestli to půjde nějak zvohejbat. Jo, to je tak nějak ten plán B. Tak, co jsme zjistili? OK, uvnitř to vypadá asi nějak takhle. Je tam tady nějaký ten, že jo, topnej drát odporovej. Ten je zadělaný tady do nějakého písku, nebo písek to asi nebude, no, napíšu na obrazovku. Ten písek to tam, že jo, drží tak nějak vycentrovaný a no, izoluje a přenáší to teplo. No a to celé je, že jo, v nějaký, hádám, nerezový trubičce. Teďka budu teda ještě chvilku blbnout tady s tím rozřezaným topným tělesem. No a když půjde všechno v pohodě, tak že jo, zkusím zvohybat tady tohle. OK, mám tady kousek toho topného tělesa, mám to připojený za ty konce a jo, zkusím, jestli to ještě vlastně funguje. Tak kolik to vlastně vydrží tady ten drát? Teďka tam jde nějakých 10 ampér. 11. V pohodě. A nějakých 12, 13. Pěkně to svítí, jo. 15, no 14. A při 14 se přepálí. OK. OK, a tady je kus toho odporového drátu. Je vidět, že za prvý se to nahřeje víceméně instantně, hodně rychle. A taky docela dost se to protáhne. To je celkem zajímavý.
No, původně jsem čekal, že tohle video bude jenom o tom, jak že blbnost tím světelným mečem pálím nějaký věci, ale přece jenom jsme se něco naučili. Za prvý, když vám někdo něco dá a říká o tom, že to je rozbitý, ověřte si, že to je fakt rozbitý, než to začnete rozebírat, jo. Právě mám takové podezření, že to topné těleso bylo funkční a no, teď už se pravdu nikdy nedozvíme. No a další věc je ta, že ten samotný odporový drát, to co žhaví, tak se nažhaví během pár sekund a pak trvá, než se skrz ten písek, nebo což je to vlastně, to teplo dostane na vnějšek toho topného tělesa. Takže vlastně to pomalé žhavení toho vnějšku toho topného tělesa je vlastně nevyhnutelný, no. Když by se to jakoby urychlovalo, že vyšším napětím, tak se akorát spálí ten odpadový drát a jo, prostě musí se čekat. Každopádně, jo, Vohybot by to teda mělo jít, takže jo, čas na lightsaber verze 2.0. Okay, to trvalo trochu díl, než jsem čekal, ale no, řekl bych, že se to celkem vyplatilo. Jako vypadá to fakt epicky a je to mnohem, mnohem lepší než ten předchozí. Jediný co, tak že jo, ani trochu to nevypadá jako lightsaber. Chtělo by to nějaký lepší název. Možná nějaký mytický ohnivý meč nebo tak něco. No, jestli vás něco napadá, tak napište do komentářů. Jo, a ještě takhle porovnání s tím předchozím. Se ani nevěde celý do záběru. Jo, je to mnohem, mnohem lepší. Každopádně jo, přichází moment, na který jsme všichni čekali. Je čas to vyzkoušet. Ještě jednou připomínám, tohle je nebezpečný, jo, vysoké napětí, vysoká teplota, plameny, jo, tohle neskoušejte. Každopádně jo, zatím ten meč mám tady ve svěráku, no, nevěde se to do záběru, je fakt velký ten meč. Ale jo, schválně, jestli se to vůbec zapne. Dobrý. Akorát to potřebuje vyšší napětí, no. Jsem si už řekl, že to fakt nefunguje. Možná jsem měl taky vyzkoušet prvně, jak moc to vlastně topí, a až pak to předělat do toho meče. Když to... Koukám taky, že to docela smrzklo. Tím teplem. Abych řekl pravdu, tak je to docela zklamání. No co, zkusíme, co to umí. OK, tohle je celkem cool. A nedokáže to zapálit.
očekal jsem to trochu lepší, no. To vypadá, že bych chtěl připojit ještě na vyšší napětí. No, jako by to doteď nebylo dost nebezpečný, tak jsem tady našel ještě trafo z 230 na 400. A jo, pustím do toho trochu vyšší napětí. Už to začíná svítit. Teda, jestli si tohle nezaslouží odběr, tak už nevím co. Ok, tak jo. Druhý pokus. No jo. Jo, to je mnohem lepší. Pěkný, pěkný. To je super, jak to má tu špičku taky. Mnohem lepší než ten předchozí. Ok, mám tady znovu ten polystyren. Tohle bude možná náhleďák. To je takový divný, že jedna část je víc nažhavená. No, asi to není úplně ideální ten odpor. Ne, už nebudu kecat. Super, tě. Ok, ještě zkusím to dřevo, bude teda hádám stejný jak předtím, ale co, zkusit to můžu, že? Nic extra záživného. Chytné, ale... No, možná se to podaří propálit, ale... Každopádně no, s tím dřevem to moc nedělá. Ještě mě napadlo zkusit, co to udělá s ledem. Zajímavý. Ale opět cítí, tak, jak se to dotkne, tak že jo, hnedka se to vypaří, cítí, tak to ten meč prostě posouvá nahoru. Je vidět, kde se to dotklo. Je to tam prostě studený ten meč. O. Zkusím takhle uříznout nějaký roh. Funguje líp, než jsem čekal, to. O. Se docela dost prohýbá teda. Ono, jak jsem tam měl předtím tu zavitou tyč, tak to je tam fakt možná potřeba. Přežil jsem to celý.
Zajímavý. To je takhle ještě pohled trochu víc zblízka. To je docela zajímavý, no akorát tady na tenhle to má docela malý výkon to, že ho schladne a už to neřeže. Ale i tak, jako řeže to docela dobře. Každopádně jo, to bude pro tohle video všechno. Doufám, že to tak nějak tematicky dávalo smysl. Ono bylo tady, že jo, všechno od Star Wars přes heavy metal až po nějaký středověký designy mečů, že jo. Tak se pozná, že je dobrý video. A taky dobrý kanál. Jo, dejte odběr, like, sdílejte, budu za to strašně rád. Co se těch mečů týče, no, někdy se k ním možná vrátím. Jak už jsem v tom videu říkal, tak tady by se hodilo ještě nějaký zpevnění, je to takový, hlavně jak se to nahřeje, no, není to pevný prostě. Když tak, že jo, napište komentář, jak by se to dalo vylepšit, nebo co by se s tím mečem dalo spálit. Takový docela dobrý vylepšení by bylo, jo, udělat to na nižší napětí. Nevím, jestli by se dalo sehnat někdy zase na těch 120 V, nebo ideálně ještě na míň, ale no, takový celý point tady tohohle je, že to mám víceméně zdarma. Takže no, tam je těžký si vybírat. Každopádně, jo, řekl bych, že tohle byl velký úspěch. Doufám, že příští video další týden bude taky. A jo, uvidím vás tam. Čau. Tak mě napadá. Okay, tohle funguje. Aha. Ono to možná fakt bylo rozbitý. A teda cože, Vojto, nikdy jsem v tebe nepochyboval. A proč by se to rozbilo však? Jako nějaká teplotní pojistka, že by tam byla? Pravděpodobně. Jako nějaký tady symbol je. Nic jiného mě nenapadá, no. Protože jako ten odporový drát, to, že topný samotný vynutí, tak vypadalo celý úplně v pohodě. Takže to bude asi fakt jako nadizajnovaný, aby se to rozbilo přitom, když se to zapne mimo vodu. I když počkat, vlastně to by asi dávalo smysl, že? Protože když on je to celý obalený plastem a rozhovilo by se to, jo, to teplotní pojistka asi dává smysl, no. OK, takže záhada vyřešena. Ale i tak, jo, ověřte si prostě prvně, co, jak, jestli funguje.